do klasické ukázce nacistického přežití nejsilnějších ostrými lokty vymanevuje. Rozhodl se tomu zabránit tím, že si vymyslí hrozbu útoku na Hitlerův život. Krátce po svém odmítnutí z Göringovy strany Himmler zatkl hraběte Frankovelliho. Tento extrémní nacionalista bojoval po Himmlerově boku ve Freikorpsu během chaosu v Bavorsku po první světové válce. Ale nyní se Himmler obrátil proti hraběti a řekl Hitlerovi, že proti němu plánoval puč. O 2 týdny později Himmler odhalil další údajné styknutí proti Hitlerovi. Tentokrát to byli 3 sovětští agenti, kteří měli plánu hodit na vůdce ruční granáty, až pojede ve svém voze kolem památníku Richarda Wagnera v Berlíně. Poté Himmler odhalil, že jeho agenti SS shromažďují ve Švýcarsku informace o dalších útocích na nového kancléře, které osnovali komunisté. To vše přeživovalo Hitlerovu rostoucí paranoju. Brzy po zapálení Říšského sněmu Hitler uvěřil v jakýkoliv pokus o atentát proti němu, ať už byl skutečný nebo ne. To byl jeden z hlavních důvodů zřízení palácové stráže v podobě Leibstandarte. Hitler Himmlera za jeho zdánlivé úsilí o jeho bezpečnost odměnil tím, že mu dovolil, aby začal přebírat kontrolu nad regionálními policejními sbory.